8. a 9. května bude Praha zase patřit sportu. Koná se Volkswagen maratonský víkend. Více než 6 tisíc vytrvalců se vydá na trasu dlouhou 42 km a 195 metrů, která zahrne velkou část metropole. Start i cíl budou na Staroměstském náměstí a většinou se poběží kolem Vltavy, a to od Palmovky až po Zdíchov. V krátkosti říct, jaké budou dopravní omezení, se asi říct nedá, protože vzhledem k tomu, že se snažíme ten dopad minimalizovat, tak vlastně uzavíráme tu trasu těsně před prvním běžcem a otevíráme hned za tím posledním. Takže opravdu se potřeba podívat, někde jsou ty omezení opravdu, řekněme, v desítkách minut, jinde je to i další. Na internetových stránkách maratonu najdete uzavírky a omezení v dopravě i MHD, včetně možností příjezdu a odjezdu přímo na území Prahy 1. Určitě využijete kontakty, které právě vidíte na obrazovce. A teď už k samotným sportovním disciplínám. Pokud nemáte natrénováno, postavit se na start mezi vytrvalce určitě nezkoušejte. Miloš Korpil, jeden z našich trenérů, napsal knihu Jak uběhnout maraton za 100 dnů, takže myslím si, nějaký třeba půl měsíce by měly stačit. Zase záleží na tom, jaká je vaše ambice času, ale určitě maraton není vzdálenost, kterou je třeba podceňovat, a je potřeba tomu 3 měsíce, 4 měsíce tréninku určitě věnovat. Organizátoři si ale dali za cíl veřejnost aspoň trochu rozpohybovat, a tak jsou už na sobotu připraveny volnější disciplíny. Ve 2 hodiny startuje inline závod na výstavišti ve Stromovce, takže kdokoliv, kdo má rád brusle a chce se projet na bruslích a se startovním číslem v cíli dostat medaily, je vítán v sobotu. Potom ve 4 hodiny je právě novinka, a to je pedigree procházka ze psy. Absolvovat můžete taky kratší rodinný běh, zajít na veletrh Marathon Sport Expo nebo už začít trénovat na další závody. 4-kilometrový Runway Run se poběží 12. června.